Ale ani by se nevdala, Baronko. To je jasné. Takže hele, běžeme, jo? OK. Nebuď důležitý. Já jsem prostě důležitý. Dívejte se, pane. Narodil. Seš. Čau, babino, čau, baby. Ne, on nechce zbavit, já ho ne. Proč ho nechcete? Musím být tvrdé, divoké, Ty, nevnej, zasmívej. hele, já na sex potřebuju člověka. Zajíčka, může, hlásím se. Furide. Hlavně střízlivý chlapi, jo? Jak je střízlivý? Hele, já se dneska sexu nevěnuju, já mám v hlavě, jo? Já jsem jako příznivá duše. Jako, v čem je problém? Velko, ty bys byla s ním úplně ujasná. Tak dáte mi telefonní číslo, aby jsme se nějak domluvili? Já ti dám přelisk. Ty začneš být trošku slušnější. Ano, měl by se chovat. No, on není. On se chová tak, nebo tak, ale cílí si. Já jsem gentleman. Zase, Kristýko. Ano, ano. Kristýko, co ty máš? To je tvůj budoucí manžel. Ano, budeme mít srpnou svatbu. A baby už čeká. Ano. Kurňa do Říma. A kde budete mít svatbu, že bych si udělala volno a Tady budeme mít. Na úřadě. Kolik hodin? To ještě nevíme, musíme zajít. 30. srpna? Ne, v srpnu. Ne, v srpnu, ale ještě nemáme termín. Prosím tě, Kristýko, toho... Ano, nebrat si ho. Neber si ho. Svatba hrozně stojí, Líbánky potom rozvod, líbánky jsou krásné. Sněhovně budou líbánky. Ty dostaneš ode mě pod zuby, to je tvůj brácha? No, prosím tě, Kristýko, ano? I kdybyste spolu čekali baby, neber si ho. Čekáme moje baby. No já už tě znám. A bude se jmenovat Fury. Můžu se zeptat, mladý pane, co studujete? Francouzštinu, španělštinu, japonštinu, No, tak tureštinu. mi řekni něco španělsky. A la sala. Puta. Tuta. To Je kurva. Ne, já jsem řekl arabský, těší mě. Já umím arabsky. Děkuji. Salam alaikum, já nejsem jazyka, já jsem totiž Sidonie. Bacha, na mě jdu si koupit pivo, já musím hodit do toho a zavařit. No. Ruko, ale byla bych dobrá banetika, no. Že jo? Jenom to... Prdel, luxus.